Tak tady mezi námi vítám našeho milého hosta a dalšího přednášejícího, doktora Miroslava Bártu z Astronomického ústavu Akademie věd v Ondřejově. Pan doktor Bárta s námi s kosmologickou sekcí spolupracuje běžně. Zrovna loni touto dobou jsme společně publikovali rozhovor o tom, jak ondřejovští astronomové v čele tady s panem doktorem učili observatoř ALMA pozorovat sluníčko. A i v dnešní přednášce pan doktor Bárta se bude observatoří ALMA zabývat a nejen tím. Tak předávám slovo a za záznam přednášky děkujeme Elelion TV. Tak jo, já moc krát děkuju za pozvání a za možnost říct něco o observatoři ALMA tady. Paní kolegyně Žďárská to nazvala velice poeticky, české stopy na observatoři ALMA. Já budu mluvit konkrétně o jedné takové brázdě, která se ještě pořád reje a doufám, že ještě dlouho se rejt bude. Ale protože se to jmenuje české stopy, ne jenom jedna česká stopa, tak je na místě určitě zmínit, kromě toho našeho úsilí a práce na observatoři ALMA, i v práci našich předchůdců nebo kolegů, kteří dneska s tou ALMou pracují, ale dělají něco trochu jiného. Takže určitě nemůžu opomenout doktora Standu Štefla, který dlouhý roky pracoval v ESO a v posledních letech teda jako přímo astronom na observatoři ALMA bohužel těsně před návratem do České republiky tragicky zahynul a je to vlastně pro naší komunitu veliká ztráta, protože jsme mohli mít naprosto luxusní kontaktní bod přímo teda na observatoři. Další věc, o který mluvit nebudu, ale na té observatoři ALMA je to další výrazná česká stopa, tak je vlastně náš extragalaktický a galaktický výzkum. Takže to je jedna z posledních tiskových zpráv jižní observatoře ESO ze září 2019. Odkazuje na pozorování z ALMY z článku kolegy Pavla Jáchyma, publikovaný v astrofyzikálním žurnálu. A to, co tady vidíte, tak vidíte vlastně galaxii a za ní je takový chvost plynu. A jde vlastně o to, že to je jako mechanismus takzvaného vyfukování plynu z galaxií. Ta galaxie sama se v kupě těch galaxií pohybuje. To prostředí mezi galaxiema není prázdný, ale je naplněný horkým plynem. A vlastně ten, jako když jedete na motorce třeba, tak ten vítr, který fouká, tak mi naštěstí jako integrita našeho organismu je díky elektromagnetické interakci poměrně tuhá. To znamená, že z nás to jako nevyfikuje žádný atomy ani molekuly, ale ta galaxie sama je naplněná plynem, tak ten tam drží víceméně jenom gravitací, takže ten z toho vyfukovaný je. A právě ten, zatímco ten plyn v tom mezigalaktickém prostředí je horkej, řídkej, ionizovaný, tak ten na mikrovlnách nezáří, na milimetrových vlnách, tak to, co je v té galaxii, tak je chladný plyn, CO a podobné molekuly a ten je potom teda nebo CN a ten, když pak je vyfouknutý z té galaxie, tak je vidět. Takže zase výrazná česká stopa na observatoři ALMA. A protože já moc politický hledání názvů nejsem, tak to, o čem bude hlavně ta přednáška, tak jak už kolegyně Žďárská zmínila, vlastně pozorování slunce, protože to je taková moje expertiza. Vlastně nejen moje, je to, že ten náš český uzel evropského regionálního ALMA centra tak je jediný v Evropě, který se tímhletím zabývá. A je to takový úzký segment, ale zas na druhou stranu my jsme rádi, že nikdo jiný to vlastně v Evropě nedělá takhle dobře. Takže o čem ta přednáška bude? Asi se sluší, abych napřed něco řekl o radioastronomii, jako představil ten obor, pak něco o observatoři ALMA. Promluvím o tom, jak ALMA funguje, protože jsme na matematickém ústavu, tak si dovolím i trochu matematiky. Představím tam první úspěchy a perspektivy, u toho nejde nezmínit samozřejmě pozorování černé díry z letošního dubna. No a pak už to bude trochu PR, ale je to hlavně teda o těch českých stopách. Existuje ta observatoř ALMA, to není jenom ta hvězdárna v čele, ale je to rozsáhlá celosvětová síť tří takzvaných regionálních centr, ale regionálních v tomhle smyslu znamená Amerika, Evropa a Japonsko. A v tom my teda fungujeme v tom evropském uzlu jako jeden, v tom evropském centru jako jeden ze sedmi uzlů a jediný specialista na sluneční výzkum. A díky tomu jsme teda měli možnost učit ALMU pozorovat slunce, vlastně ne za Česko, ale za celou Evropu. A do teďka to pokračuje, teď v září jsme podali další projekt na rozšíření toho pozorovacího režimu.
Takže radioastronomie samotná je poměrně mladá disciplína. Karel Kutjanský, už tatínek pocházel z českých zemí, tak jeho článek se považuje za zrod radioastronomie. On vlastně nebyl astronom, ale byl technik a hledal, odkud přichází šum, který ruší nějaký komunikační zařízení Bellových laboratoří. A zjistil, že ten šum má takovou zvláštní periodu, 23 hodin a asi 56 minut. A to je doba útočení Země vzhledem ke vzdáleným hvězdám. Tím přišel na to, že teda to rušení přichází ze vzdáleného vesmíru. To se považuje za zrod radioastronomie. Byli další jeho následovníci velice rychle, například pan Reber. To byl nadšený amatér a ve své době teda byl schopný si postavit i docela slušnou parabolickou anténu. Jeden z objevitelů rádiové emise Slunce, která se tajila, protože to bylo objevené za druhé světové války a sluníčko má teda i vliv na rušení radarů a komunikace, tak to tehdy byl utajovaný objev. Zjistilo se to, až teda po válce to bylo zveřejněné. Radioastronomie v Československu a v českých zemích, tak v roce 52 byl prvně teda radiometr na tohle ten ondřejovský radar systému Witzburg-Riese. Vlastně to byl německý válečný radar, který byl přestavěný potom na pozorování. Do dneška ho používáme jeden, mě byly teda dva, jeden je v muzeu v Lešanech, ale ten druhý máme jako takovou testbed. Teď do dneška v něm je, jako testujeme právě ten nejnovější náš rádiový spektrograf, protože německá mechanika teda dokonale funguje i po těch dlouhých letech. V roce 67 byl postavený první rádiový spektrograf, to znamená, že se měřilo ne na několika málo kanálech, ale celý rádiový spektrum jako v celém rozsahu. To bylo hrozně významné pro teda pochopení slunečních erupcí, že jsou v koroně, v té vysoké vrstvě sluneční atmosféry. Uvádím to tady hlavně proto, že první v Evropě byl taky v roce 67 v západním Německu a doktor Tlamicha to dokázal jenom pár měsíců po nich, takže to zaostávání technologicky nebylo až tak strašný. On byl, dneska bychom řekli, postdokem u Paula Wilda v Austrálii, který s touhletou metodou přišel. Co to radioastronomie je, jak ji můžeme vymezit? Tak jasně, podle vlnové dílky, takže to je to všechno, co je od nějakých těch submilimetrových vln až do prakticky nekonečná, akorát, že ne všechno můžeme pozorovat, protože něco teda nám brání plazma ionosféry nebo potom i meziplanetárního prostoru a v něčem nám zase brání zemská atmosféra. Vidíte, že k těm krátkým vlnovým dílkám je ta atmosféra velice málo propustná. To je ten důvod, proč se ty observatoře staví tam, kde se staví. Je rozdělení toho rádiového pásma do nějakých subbendů, tak záleží, která organizace to definuje, jejich mraky, tak dá se říct, že vlastně opravdu to, co je ta radioastronomie, tak to je to celý široký pásmo. To znamená i ty podmilimetrový vlny. Taky se dá říct, že radioastronomie je když, to je správná definice, když signál přijímáme anténama a měříme to voltmetrem, což se děje právě u těch milimetrových vln, který pozoruje ALMA. Takže i milimetrová radioastronomie je pořád radioastronomie. No a co vlastně radioastronomie zkoumá? No prakticky celý neviditelný vesmír. Takhle by vypadala obloha nad VLA. To je takový ten ikonický americký interferometr, u kterého se točí všechny ty sci-fi filmy a podobný. No a vidíte třeba z vědeckých cílů observatoře ALMA, že je tam úplně všecko. Od sluníčka až po kosmologii. Celý vesmír. Tady je to tak názorně naznačený, co vlastně ta radioastronomie zkoumá, tohle je sluníčko, různý vrsty sluneční atmosféry, nějaký asteroid Arecibo, tohle je magnetosféra Jupitera, samozřejmě tvorba hvězd v hustých mračných galaxie, aktivní galaxie, galaxie s velkým rudým posuvem až teda kosmologie, takže to zkoumá skutečně celý vesmír. Ups. No a co je to ta ALMA? ALMA je teda zkrátka za Atacama Large Millimeter and Submillimeter Array. Je to v pozemní astronomii současný ten největší projekt, teďka ještě větší se chystá ten Square Kilometer Array, ale to je zatím jenom na papíře, plus nějaký prekurzory jsou už, ale z těch observatoří pozemních je to teďka ALMA. Je to tak drahý, že ani Evropa si to nemohla dovolit sama, takže to stavilo ESO, americká NRAO a japonská NAOE. A je to systém více než 60 antén, který má takový trochu zvláštní design a já k tomu řeknu něco potom za chvíli, proč to tak je. Kde se to nachází? Nachází se to v Chile, teda v poušti Atacama, kde se říká, že je jedno z nejsušších míst, je to na severu Chile s hranicí
na hranici s Bolívií, když tam přijedete, tak vlastně takový ten dominantní vulkán, který, na který koukáte, tak ten už je v Bolívii. A je to vlastně na takovým, jednak se to skládá ze dvou míst. Jednomu se říká OSF, to je nějakých 2900 metrů. A tam teda jsou ty astronomé, tam bydlej, pracují, tam odsaď se dělá pozorování. Je to schválně, protože chilský zákonník práce říká, že co je na 3000 metrů, tak je už jako práce ve vysokých výškách. A na to musí být speciální medicínský jako testy a můžou tam být ty technici jenom, já nevím, asi 3 nebo 4 hodinový šichty mají a pak se musí vracet. Když to do těch 3000, tak tam může člověk prostě být celý týden. Takže tady odsaď se pozoruje, ale ty antény skutečně jsou až na té náhorní plošině v 5100, tomu se říká AOS, ALMA Operation Site. No a proč je to teda tam? Znovu ukazuju tenhle ten obrázek. Vlastně atmosféra pohlcuje, takže potřebujeme mít co nejméně ty atmosféry nad sebou, protože je to v 5000 metrech. A ty absorpční čáry, to jsou vlastně molekulární čáry a největší Bragel tam v tom dělá voda, vodní pára. Tak proto bylo to místo zvolené, že je jako suchý. Co to ALMA je? Poprvé budeme mít současně, ještě ne všechno funguje. Extrémní prostorové rozlišení 10 úhlových vteřin nebo pod 10 už mikro arc second, to už dneska jsme, což teda by odpovídalo dvoumetrovému objektu na povrchu měsíce. Vysoké rozlišení ve spektru, 30 GHz kanály dneska ALMA umí a bude umět ještě tenčí. To je důležitý pro astrochemiky, protože molekulární čáry, to jsou celý lesy tenoučkých čár. A umět je teda rozlišit v té chladné hmotě, tak to potřebuje právě veliký frekvenční rozlišení. Třeba u sluníčka umíme rozlišit i dynamiku, pak když je ten zdroj jasný, co slunce je, protože umíme dělat ty subsekundové skeny. No a samozřejmě díky té obrovské anténní ploše to má velikou citlivost. A hlavně se dá říct, že to je v pásmu, který doteďka nějak pořádně zkoumaný nebylo. Ono je pár jako observatoří, ale mnohem menších, nebo jednotlivý jenom antény, ale takhle obrovská observatoř, která by zkoumala v tomto milimetrovém pásmu a půlmilimetrovém, tak vlastně ALMA je první. ALMA teda, jak jsem říkal, tak zkoumá všecko. Jsou takové dvě stránky. Tato je spíš jakoby pro veřejnost. Tato druhá, která má teda, tady je to pro ESO, ale NRAO má svoji a NAO je taky, to jsou ty tři regionální centra, tak to je spíš pro vědce, tam si můžete zaregistrovat, zdarma získat účet a pak můžete každý duben žádat o pozorovací čas. Za to člověk nic nedá, akorát teda trochu té práce na sepsání pozorovacího návrhu v takovým neúplně user-friendly softwaru, který se jmenuje ALMA Observing Tool, ale zase od toho je tady ta infrastruktura, třeba i v Ondřově, která s tím může pomoct. Takže je to určený pro všechny. Kdokoliv, kdo chce, tak stačí si zařídit účet a může tam pozorovat. Jak to funguje? Tomhle tomu přístupu prostě počítání korelací, tak tomu se říká, a ještě využívání zemské rotace, aperturní syntéza. A celý je to postavený na takzvaném Fancitertově Cernikově teorému, což je matematické vyjádření toho, že když spočítáme signál z jedné antény, signál z druhé antény, udělám komplexní součin těchto dvou signálů, s tím, že teda ještě takový tohleto hlavní geometrické zpuždění fázový se digitálně odečte a pak se teprve počítá ten součin, tak když tenhle ten součin udělám a přes nějaký čas, sice krátkej, třeba jednu sekundu nebo i kratší, to přeintegruju, ta jedna sekunda je to krátký, ale když si vezmete, že to jsou nějaký stovky gigahertz, tak je to několik mnoho milionů jako těch nových period, tak přes někdy se to přeintegruje, tak dostanete komplexní číslo, kterému se říká visibility. A ten Fancitert-Cernikův teorem říká, že vlastně ty visibilities, že to jsou Fourierovské komponenty toho reálného obrazu. Jestliže to i na obloze v souřadnicích x a y je reálné rozložení jasu po obloze, které jsou x a y souřadnice na obloze, Ačko je to, co nám do toho dává anténa. Anténa, třeba ta parabolická, samozřejmě není všesměrová, je citlivá jenom v tom směru toho svého hlavního svazku. Takže tam je nějaká takový ten, ta Besselova funkce na druhou, tak to je zhruba ono, to je to AXY. Takže ty visibility jsou vlastně ty Fourierovské komponenty. Já s tím nechci otravovat dlouho, ale jsem si zase říkal, když jsem na tom matematickém ústavu, tak přeci jen, ne, ta tady,
To není důkaz, to ani odvození, jenom takový prostě náznak, jako když, jakým způsobem to člověk spočítá. Spočítá si, kolik je teda napětí na té jedné anténě, kolik je napětí na té druhé anténě. Když ten zdroj je relativně kompaktní, to znamená, že se dá říct, že to, co vytíná na té nebeské klenbě, jakoby placka a ne kus koule, nějaký kulový vrchlík, tak pak můžete udělat tuhletu, že sinus theta je theta, kosinus malýho úhlu je jednička. Provedete to pronásobení, když pak použijete další takový předpoklad, který ten van Sittert Cednikův teorem má, že když máme tady nějaký zdroj, když k nám přijde foton z tohohle místa a z tohohle místa, takže ty dva fotony jsou naprosto nekorelovaný, že to není prostě nějaký laser, který byl rozštěpený nějakým beam splittingem, tak se to dá potom zjednodušit takový ten dvojitý integrál. No a vyjde vám v podstatě teda tohleto. To je pro 1D, a když se pak, protože v tom 1D se to lépe odvozuje. Jsou tam ještě další takový vtipy, že ten zdroj musí být dostatečně daleko, abyste v podstatě, to je takový ten rozdíl v základním kurzu optiky mezi Fresnelovou a Fraunhoferovou interferencí, aby to, co k vám přichází, aby byl jakoby rovnoběžný svazek. To znamená, že ta vzdálenost toho zdroje na druhou, nebo jde na druhou, je dílka tý základny mezi těma anténama, lomeno dvakrát vzdálenost toho zdroje musí být mnohem menší než lambda, tak to jako všeobecně pro ty kosmické velice vzdálené objekty splněný je. Tady je pak zobecnění toho, co jsem ukazoval, akorát, že se tam nepočítá s kosírem, ale se směrovýma jednotkovýma vektorama, ale je to stejný. No a nakonec teda dostanete právě ten van Sittert Cednikův teorem a z toho teda vyplývá, že je to vlastně jednoduchý, že když zjistíme ty Včka, což zjišťujeme měřením, máme ty voltmetry, které mezi sebou násobíme komplexně a integrujeme přes nějaký čas, takže z každou dvou antén získáme nějaký to Včko, tak máme vlastně teda ty Fourierovské komponenty toho obrazu, takže uděláme inverzní Fourierovou transformaci a tím dostaneme ten reálný obraz, akorát, že přenásobený ziskem té jedné antény. No tak když to potom tím ziskem té antény už tu jako defurierovanou veličinu vydělíme, tomu se říká primary beam correction, to je tam na to nějaká funkce v softwaru, který to dělá PB Core, tak dostaneme vlastně to Ičko. Ono to vypadá hrozně jednoduše, ve skutečnosti je to taky strašně blbě podmíněná úloha, je to problém, protože ono by to fungovalo dobře, kdyby jsme ty Včka měli všechny. Kdyby prostě tohle to jsou U a V, jsou jako KX a KY, jako komponenty vlnového vektoru v tom Fourierovském prostoru. A jenže my jich máme strašně málo, protože když ta Alma má, řekněme, 50 antén toho hlavního pole, tak vy můžete z toho udělat 50 x 49 děleno dvěma, takže nějakých něco okolo 1200 dvojic, takže máte jenom 1200 vlastně těch Fourierovských komponent. Zatímco v obraz, který z toho dostanete, tak má třeba 256x256 pixelů. Takže to tam vlastně ty chybějící informace je strašně moc. Jo. Když já pak ukážu třeba obrázek, kde je to pokrytí toho Fourierovského prostoru těma vizibilitama a zjistíte, že ten nosič je hrozně chatrný jako té funkce. Jo. To je prostě pár bodů. Takže to je potom ta hlavní. To snad není ani věda, ale v tom je kus šamaniny, protože kolikrát jako volba těch parametrů, to je, chce to spíš zkušenost, než nějakou jako matematickou průpravu a jako vědět, co ještě je možný a co ne, aby vám vyšlo jako obraz. Navíc teda ty visibility zase, to je věc, která je zatížená chybou, šumem. Takže nejen, že je ta informace nekompletní, ale ještě, že jí málo, ale ještě i tu, co máme, tak je zašuměná. Takže jak to vlastně potom doopravdy funguje, máme tam různé antény, ty jsou různě daleko. Vlastně ty antény, které jsou, tohle je spíš takový, ne pro matematiky, ale to mám trochu jako popularizační slide, když jsou ty antény blízko, tak jsme citliví na komponenty toho obrazu, kde se mění ten jas pozvolna, ty střední vzdálenosti mezi těma anténama, tak na střední škály a čím delší je ta základna, tím kratší škály v obraze, vlastně sledujeme. To znamená, že vždycky, když uděláme nějaký ten, pronásobíme to, dostaneme nějaký ten integrál a to je jedna
Jedna teda ta fourierovská komponenta. Když se podíváte na to, jak vypadá ta Alma ze zhora třeba, tohle je jedna z jejich konfigurací, tady vidíte jako hnízdo těch antén, tak to vypadá jako, že se někdo zbláznil, že je tam prostě rozesel úplně totálně náhodně. Zatímco když se podíváte na takový ty starý interferometry, který se dělali dřív, tak to byly krásně ukázněně uspořádaný anténní řady. Jenže tehdy se to dělalo jinak, tehdy to byla prostě fázovaná řada, ten signál se nenásobil, ale sčítal, dělalo se to analogově, jo? V tom je ten rozdíl. Vlastně analogově se sčítal ten signál, bylo to jako třeba něco součet jako na optický mřížce, čím člověk získal svazek, který byl mnohem tenčí než svazek jedné antény a tím se to nebe jakoby skenovalo. Tohleto, kdyby jsme použili stejné pole pro tu aperturní syntézu, tak by to vůbec nefungovalo, protože vlastně ta základna, ten vektor mezi těma dvěma anténama a mezi těma dvěma by byl úplně stejný a dostali bychom úplně stejnou fourierovskou komponentu, takže to by bylo špatně. Tak právě proto jsou ty antény rozházené jakoby náhodně, ale ve skutečnosti je v tom veliký důmysl. A každá, prostě už uděláte si jakýkoliv pár, uděláte ten vektor, tak to je vlastně potom ta baselina. Samozřejmě to člověk ještě musí zprojektovat do roviny kolmí k tomu zornému paprsku. Takže oni ve skutečnosti ty baseliny se taky trochu pohybují tím, jak ten objekt po obloze putuje, což je fajn, protože vlastně jich máme ve skutečnosti víc, než to namnožení pomocí jako zemský rotace. Já nevím, jestli jsem ten slide zrovna zapomněl dát. Zase trochu popularizační slide. Tohle používám pro středoškoláky, když nevědí, co to je Fourierová transformace, tak to, co je jim trošičku jako asi blížší, tak dnešní digitální šíření televizního signálu, tak taky máte tam obraz a ten obraz je ve skutečnosti ale rozložený do nějakých takovýhle waveletů, do nějakých takovýhle kostiček. To se, jak vždycky říkám, pozná tak, že zatímco dřív, když pršelo a byl špatný signál, tam bydlím už docela daleko od Prahy, tak bylo zrnění a obraz zmizel, zatímco teďka, když se takováhle věc stane, tak zrnění není, ale vidíme tam ty kostičky, se to prostě rozpadá do malých kostiček, takže takhle se to pozná. Tak to je takový jako přiblížení té fourierovské transformaci. Proč vlastně to jde dělat až teď? Proč na to ten fanciter Cernikův teorem je jaký starý nějakých 70-80 let? Prostě to čekalo všechno, hlavně tyhle ty vysoké frekvence na nástup digitální techniky. Protože když si vezmete, co třeba tady je to jako fyzicky, jak to funguje, když to světlo tam potom teda přijde po dvojím odrazu na té, tam je jako hlavní zrcadlo a pak sekundární, to je jako Cassegrainovský systém, a pak to padne do teda středem ty provrtané paraboly, to padne do toho detektoru, tak takhle potom tam je to všechno, nebo aspoň ty začátky jsou chlazený, protože ty předzesilovače tam do toho vnášejí největší šum, tak ty musí být hodně chlazený, pak už je to, když už je ten signál zesílený, tak už ten šum relativně do toho nepřidává takový problém, tak tady už to tak chlazený není. A takhle teda to jde. No a teď, když se podíváte, co se vlastně děje, tak my máme časový řady těch signálů, těch napětí, které chceme mezi sebou násobit. A teď my to chceme dělat ale pro každý frekvenční kanál zvlášť. Takže napřed se musí ty data udělat pro ten digitalizovaný, musí to hrozně rychle vzorkovat a pro ten digitální signál udělat fourierovskou transformaci. A tou fourierovskou transformací, jako v čase. A tou fourierovskou transformací časovou, to znamená získáme jako frekvenční obraz, myslím frekvenci jako opravdovou, frekvenci v hercích, tak jsme schopni udělat jakoby digitální filtrování a rozdělit to na ty frekvenční kanály, které jsou třeba těch 16, těch 15 kHz tenký. Takže můžete mít třeba 65 000 každý té polarizaci. No a teďka pro každý ten to fourierovský spektrum počítáte ty cross korelace a integrujete to. To znamená, že to je strašný problém jednak to zdigitalizovat a jednak to jako spočítat. A proto teda taky to zařízení, který to dělá, tak to je normálně regulární superpočítač a tohleto, mně se tam prostě víc nevešlo do mýho foťáku. Takhle to vypadá nahoře teda na AOS v těch 5100 metrech, tak tohle je jenom strašně malá část toho počítače, který to počítá, jo, doopravdy, ty korelace. Pro ty jednotlivé fourierovské komponenty. Antény ALMA, tak jsou tam vlastně 12-metrový a ty jsou ještě trojího druhu a pak jsou 7-metrový, hnedka se k tomu dostaneme, proč to tak je. Ty 12-metrový jsou tří typů, je to tím, že to dělala teda ta Amerika, Evropa, Japonsko na třetiny, tak si tam každý dodal
svý kusy antén. Pak záleželo, co dodává, kdo. Evropa třeba teďka naposledy takový největší příspěvek bylo, že se tam vybudovala pro astronomy, říkají tomu rezidencia. Je to takové místo, kde se dá bydlet a je to trochu na úrovni. Ještě když jsem tam byl v roce 2014 na té sluneční kampani, tak to ubytování to bylo jak pionýrský tábor. Ještě k tomu takové chatky. A ještě tam jako jednou týdně prošli s takovým o tom bordelu a dezinfikovali to, protože tam chodili nějaký divoký osly a z těch skákali blechy. No, tak teď už je to trošičku vylepšený a tak to byl takový zase poslední příspěvek Evropy. Ta konfigurace těch antén, ta je proměnná. Oni jsou na takovýchhle betonových gruntech, který mají nerezové patky, do kterých to potom zapadne. A těch antén je v tom hlavním poli 50, ale těch míst, těch gruntů, na který to může padnout, tak těch je okolo 150, to znamená, že jich asi třikrát víc. No a rozvážejí se dvěma takovýmihle transportérama. Vždycky ta konfigurace trvá třeba necelý měsíc, jsou posazení na nějakých hnízdech, pak to trochu roztáhnou. No a jde to o ty nejkompaktnější konfigurace, kdy jsou ty antény nahňácané na nějakých 300 metrů, až na tu nejroztažnější, kde ty nejvzdálenější místa jsou od sebe 16 km. Je to skoro neuvěřitelný, že takovýhle kolos, jo, když je teda to na těch patkách, na tom betonu, tak když potom se udává v tabulce pro kalibraci, protože to je nutný, pozice té antény, tak jednotky, v kterých je měřená, jsou mikrometry. Má to jako milimetry a zatím ještě 3 platné čísla. Ale to je potom už dohnaný, tím to oni nejsou schopni takhle přesně změřit. To se pak měří nějaký kvazar, o kterém víme, že je budovej a že je tam, kde je. A když ty antény trochu jako se zdá, že šilhaj, tak se ví, aha, to tato nemá tu pozici, kterou měla, tak se to trochu doopraví. To se prostě dělají potom kalibrace. Můžu se jenom zeptat, jak se tam to transportní vozidlo dostane nahoru? Tam je silnice. Takže ono vyjede, jako je schopný překonat tu vzdálenost? No, jo. Tam, po svých. Jo, tam je silnice, která i jako autákem se tam vyjede, akorát to má nějaký turba, jo. Ty motory jsou nějak jako vylepšený, protože ten vzduch je řídkej, tak to má jako nějaký lepší turbo, ale jinak to jako funguje. Děkuji. No a teď se dostaneme k tomu teda, proč je ten design takhle divoký. Jo, jak jsem říkal, když jsou ty antény blízko sebe, ten pár, tak jsme citliví na nějaký dlouhý škály v tom obraze. Když jsou střední vzdálenosti, tak střední a čím dál jsou u sebe, tak tím jsou to kratší škály ve obraze. No a teď, když máme ale něco, teď nějaký zdroj, který je rozlehlej, třeba slunce nebo nějakou galaxii, tak to je potom blbý, protože my bychom nemohli mlhovinu, jak ukážu na dalším obrázku, tak my tam nevíme potom tyhle ty jako veliký škály, na kterých se to mění. Tak jakým způsobem to udělat? Protože třeba ty 12-metrové antény nemůžete k sobě dát blíž než na 12 metrů, oni by si pak stínili vzájemně. No tak proto je tady právě to hnízdo těch 7-metrových, a to je ten důvod, že proč jsou 7-metrový, že se dají k sobě nahňácat natěsněji. Takže tím dokážeme udělat jako ty další časové škály, to je prostorové škály. A to, jo, proč to je důležitý ty prostorové škály, aby jsme měli všechny pokrytý, jestli je tu někde křída? Křída je tady, jestli hledáte? Jo, bezvadný. Protože ono vlastně, jo, my když jsme schopni vidět na té malé škále jenom nějaký píky, tak pak nevíte, jestli je to na nějakém takovémhle pršku, nebo jestli je to, jo, ten obraz se mi zase může tady zreplikovat, budu mít úplně stejný. Jak když to někdy říkám, jako se to snažím popularizovat, když vám někdo vyfotí z letadla Tatry nebo Himaláje, tak nejste schopný poznat, co to je, protože když vidíte jenom ty píky, to musíte mít ten pohled jako širší, abyste viděli, že ty Himaláje jsou na nějaký plošině, která sama o sobě už je 5000 metrů nad mořem, jo? Zatímco ty Tatry rostou prakticky zníženy. A to je právě ono, aby jsme teda měli přehled jako o celom tom, tak proto musíme znát ty komponenty toho obrazu všechny. Takhle by to vypadalo, když by jsme vzali Fourierovské komponenty toho hlavního pole a Fourierovské komponenty, které jsou z toho kompaktního pole, ty 7-metrové antény. Jednak teda vidíte, jak vypadá to Fourierovské pokrytí, to jsou prostě noty na buben, to je špatný, jo. Protože to jsou jenom puntíky, ta rotace země, ta z toho udělá takový jako čáry. Anže ne všechno jde pozorovat pomocí rotace země. Proč z toho rotace země dělá čáry? Protože každá ta komponenta odpovídá
tomu Fourierovskému obrazu vektoru té základny. To je ten vektor, který spojuje jednu anténu s druhou. Ale jak jsem říkal, důležitý není jako absolutní pozice na Zemi, ale pozice průměr vlastně tohoto vektoru do roviny kolmík zhodnému paprsku. A když se vlastně podíváte, se představíte, že byste byli na nějaký té vzdálené hvězdě, kterou my pozorujeme, a koukali jste na ty základny, tak jak se Země otáčí, tak oni se pod váma, jo, se ten jejich průměr se jako mění, ta úsečka, kterou vy taky nevidíte, jako tu hloubku, ten třetí rozměr nevidíte, tak vidíte, že ta úsečka se jako by mění, to znamená, že relativně ta základna se taky mění a tyhle ty body potom jako se protáhnou, čímž se to pokrytí v tom UV prostoru Fourierovským zvětší. Ale třeba sluníčko se za tu dobu, než se Země otočí, mnohem změní, takže tam jako nejde ten trik vůbec použít. Takže to je to pokrytí Fourierovského prostoru. A to, co je problém, je, že je tady díra okolo nuly. Ona, kdyby nebylo tam nasypané tyhle ty Fourierovské komponenty, tak by tam byla díra ještě mnohem větší. To jsou právě ty prostorové škály toho obrazu, který se mění pozvolna. No, takže tam jsou ještě další čtyři antény. A ty vlastně jenom svým vlastním rozlišením, každá ta anténa má nějaký ten, jak jsem říkal, vyzařovací diagram, to znamená, to je, že když se koukáme do toho úhlu přímo ve směru toho svazku, tak to bere nejvíc, a když jsme nějaký úhel od toho, třeba u té antény 12 metrový na 100 GHz, tak stačí nějaký 20 úhlových vteřin na jednu na druhou stranu a už to nebere skoro nic, jo. To je logaritmická škála. Tady máme 30 decibel, to znamená, tohle je tisíckrát míň než ten hlavní pík. Takže každá ta anténa má tenhle ten svůj vyzařovací diagram. Je vlastně prostorový úhel, ze kterého ona bere doopravdy to záření a z těch ostatních směrů ne. No a to je takový prst, kterým to můžeme jako ošahat, to nebe, a zjistit skutečný obraz. To není jako vyloženě skutečný obraz, ale matematický ústav jsme, tak je to konvoluce toho skutečného rozložení jasu s touhletou funkcí, jo, s tou Besselovkou na druhou, která je od té antény. No a to, když máme, tak to můžeme potom nějakým způsobem zkombinovat. A jakým způsobem, o tom se lidi pořád ještě dohadují, to je pořád nejasný. Teďka vypadá, že jako nejlepší způsob je to taky sfurierovat a ty komponenty tak nějak sváhovat, aby měly stejnou váhu jako ty interferometrický, a nasypat to všechno do jednoho pytle a z toho pak dělat tu inverzní Fourierovou transformaci. Tohle je jenom pro ukázku, jak by to vypadalo, tohle je simulace. Takhle vypadá ta kulová ta obálka expandující po nějaký supernově doopravdy. Takhle by vypadala, kdybychom mohli se koukat jenom na těma anténama hlavního pole. Takže vidíte, že ty hlavní píky tam jsou, ty to reprodukuje, ale nemáme právě to pozadí, jo, který je tam. Takže to je blbý. No. A když se to pozoruje s tím kompaktním polem dohromady, tak už se to zlepší, ale samozřejmě ten plný obraz, kde máme hlavní pole, kompaktní pole plus to skenování tou jednou anténou, tak konečně dostaneme ten obraz, který je věrný. Ale je to teda zase další kus umění, tohleto umět spojit. První úspěchy, tak asi tohleto vám možná utkvělo v paměti v roce 2014, na konci roku 2015, tohle proběhlo dokonce i naším tiskem. Je to tisk vlastně protoplanetární, tady je rodící se hvězda a tohleto okolo ní tak je rodící se planetární soustava. Takhle vypadala jako sluneční soustava, řekněme někdy v době, kdy se rodila. Lidi si myslejí, že planety jsou tam, kde jsou ty prstence, a planety jsou ve skutečnosti tam, kde jsou ty díry, protože tohleto je plyn a prach, a tam, kde už se něco sformovalo, tak už to vylapalo na té dráze. Jo? Tak to už je pryč, proto to nezáří. Byl to velký úspěch. Poprvé teda se podařilo udělat ty 16-kilometrový nebo 15-kilometrový baseliny na velice krátkých vlnových dílkách a dokázat to. Tomu nikdo moc nevěřil, protože asi znáte z fyziky takový ten klasický experiment červený laser, helium neonový, dvě štěrbiny a díváte se pak na interferenční tu strukturu. No tak kdybyste to přepočítali, kolik přeškálovali do těch vlnových dílek, který se tady pozorují, a na těch 16 km té vzdálenosti, tak je to stejně, jako kdybyste ten experiment s tím červeným laserem dělali a ty štěrbiny od sebe měly 12 metrů. Takže jako bylo moc tomu nikdo nevěřil, že to opravdu bude fungovat, a bylo to překvapení, že jo, že to takhle funguje. Spoustu dalších, já s tím nechci unavovat, protože to si můžete najít na teda stránkách, tady říkám, ty jsou jaký populárnější pro veřejnost.
Takže tyhle protoplanetární disky, to bylo takový docela nečekaný úspěch, ale samozřejmě mezihvězdný molekuly, exoplanety, galaxie teda velice vzdálený, radioaktivní molekuly ve vesmíru. To všechno teda Alma pozorovala. 10% článků, které jsou z Almy publikovaný, tak je Science nebo Nature. To znamená ty nejkvalitnější časopisy. Nebo aspoň nejvíc taksi ceněný. No a ta, že v roce 2014 teda proběhla ta Long Baseline campaign, to bylo taky zkoušení, jestli to vůbec teda půjde, to nebylo jako žádný pokus o vědu, ale jestli to vůbec bude fungovat. A to byl takový zrod milimetrový interferometrie na dlouhých základnách. V roce 2015 se tomu říkalo, že tehdy to teda byl recent results, tak zkusili, když teda to v roce 2014 fungovalo mezi těma 16-kilometrovýma základnama na Almě, tak to zkusili mezi Almou a Iramem. A jo, zase dostali teda interferenční obrazec. A to už je něco, co jako člověku těžko opravdu hlava bere, protože samozřejmě, že se všichni učíme, že záření má duální povahu, že je to napůl vlna, napůl částice. Ale stejně si člověk vždycky myslí, že ten foton je takový nějaký chomáček a rozměr toho vlnového balíku je, že je řádové třeba 10 nebo 100krát větší, než je ta vlnová dílka. No a teď máte milimetrovou vlnu, místa vzdálený od sebe několik tisíc kilometrů a tak dobře, tak ať ten chomáček má několik centimetrů, když ta vlna je milimetrová a ono to stejně interferuje. Tak to je takový, aspoň pro mě, je vidět, že prostě ty kvantovce nerozumíme jako intuitivně nějak jako hluboce, nebo aspoň já ne. No a tohle to byl veliký takový úspěch, který vlil, dožil krev novou projektu, o kterém jste určitě slyšeli, to byl ten Event Horizon Telescope. A kromě toho teda, že se plánují další vylepšení na té Almě, tak tohle to je asi takový nejvýraznější, co lidi nadchlo. A to bylo teda VLB a interferometrie s Almou. A ty projekty byly z začátku dva. A vypadalo to, že to bude nějaký jako boj, ale nakonec ten druhej spolknul ten první. A takže už to pak fungovalo jako jednotný. No a tady byl nějaký teda simulovaný obraz, ale naší černé díry v naší galaxii. A tohle byly jako s MHD simulací a takhle by to bývala měla nějak vidět Alma. Ale ono, je to složitý, protože jednak se díváme v rovině vlastně jakoby toho akrečního disku. Za druhý naše galaxie asi teďka není zrovna nějak aktivní, takže se moc neví, jestli nějaký akreční disk vůbec má. Tak proto se pozorovala teda ta M87 a tady zase vidíte pokrytí v tom UV prostoru. Tak protože tady je 10 na 10 řádově velikosti těch Fourierovských vektorů, tak to znamená ten úhel je 10 na minus 10 radiánu. Tak to jsou opravdu strašně malinký úhly. Bylo to dosažené teda vlastně interferometrem na globální škále. No a tady vidíte, co s tím právě dělá ta zemská rotace. Jo? Že nemáme jenom tečku, ale že vlastně díky tomu, že ta základna se tak země rotuje, mění se její dílka, mění se její směr, tak se mění i ten Fourierovský vektor, který jako odpovídá té základně. Tak tím se dá ten prostor trošičku zaplnit, ale stejně je bílej, že jo? Matematici mezi náma by jako řekli, že prostě dělat z tohle toho inverzní Fourierovou transformaci je absolutně nekorektní úloha, což teda je. No. Navíc, že se to musí teda nějak, aby to šlo, tak se to musí nějak nagridovat na nějakou mříž, pak se teprve na to pouštějí ty enginey. No a jak to dopadlo, tak to všichni víme, takže v dubnu bylo slavnostně oznámeno, že byla teda napozorovaná černá díra v galaxii M87. Byla kolem toho velká tiskovka v Bruselu, my jsme to na Matfizu sledovali. A zajímavé bylo, že ty lidi, kteří jsem viděl, že se okolo toho motají na začátku, kolem toho VLBI, tak ty pak seděli až v třetí brázdě. Tam nějak na pódiu byli úplně jiný. No a takhle to trošičku v tom zanikla jako úloha Almy. Protože samozřejmě to byl globální interferometr přes celou planetární škálu, ale díky tomu, že ta Alma měla nebo má tak ohromnou anténní plochu, tak tam nejde jenom o dílku těch základen, ale taky o poměr signál-šum. A ta Alma do toho vlastně zvýšila citlivost celého toho zařízení 10krát, o jeden řád. Kdy vlastně všechny ty základny, které byly dominantní, tam, z kterých šlo něco spočítat, tak byly základny Alma něco. Protože jako jedna anténa tady a jedna anténa tady, tak mezi nimi ta korelace, to je většinou šum a ne žádný signál. Takže
Takhle teda potom Alma byla tím trochu dotčená a zveřejnili teda jedno z prezrelísů bylo, že takhle teda vypadal celý ten Event Horizon teleskop a takhle, takováhle mazanina by to bylo, bývala byla, kdyby se do toho Alma nezapojila. A hlavně já myslím, že kdyby nebylo toho úspěchu s tou Long Base Lake campaign na Almě, tak by asi nebyla ani vůle to vůbec zkoušet. No, tak to jsme nějak prošli ty obecně o Almě a teď, protože abych se zase vrátil k těm českým stopám, tak co to ta Alma vlastně je? Je to samozřejmě ten Joint Alma Observatory, ale protože máte nějakých přes 2000 návrhů pozorovacích ročně a tam je v jedné šichtě nějakých 20-25 astronomů, no tak to by samozřejmě nemohli celý zvládnout. Je to ohromný moloch, tak existuje taková podpůrná infrastruktura, která se skládá ze 3 center. A jsou to ty 3 centra, jsou vlastně, jmenuje se to Alma Regional Center, teď právě protože to regional je trochu matoucí, že to vypadá jako, že to je okresního formátu, a ve skutečnosti to regional znamená jako třeba celý kontinent, jo. Americký, evropský nebo východní Asii, tak teď to chtějí, jsme měli minulý týden v Bonnu setkání toho evropského regional centra, tak chtějí to překstít na European Support Center, takže to nebudou ARCy, ale ASCy asi. A ty jsou teda 3 a ten evropský, protože my musíme mít vždycky v Evropě něco extra, tak ten se skládá z centra, který je v ESO v Garchingu, no a pak je 7 uzlů okolo a to jsou teda všechno významný radioastronomický evropský observatoře. Takže tím, že se do této řady dostali Ondřejov, tak my jsme velice potěšení. Ještě tam jedno se jmenuje Center of Expertise, to je v Lisabonu a to je takový čekatel pořád. Jako nechtějí je tam vzít do té naší party, jednak kvůli tomu, že oni nemají žádnou jako expertízu, která by nebyla pokrytá jinýma uzlama. A druhá věc je, že ta portugalská komunita je taky dost malá. Zatímco my tady vlastně tím, že není v bývalém východním bloku na východ od nás už nikdo, tak my děláme podporu pro všechny vědce jako z celého toho středovýchodní Evropy. No a sluníčko je tady namalovaný, protože slunce nedělá z těch center v Evropě vůbec nikdo. Takže veškerý sluneční pozorování s Almou, i když je to strašně malý výsek, to jsou nějaký 3%, tak to jde přes nás. Takže je to teda na astronomickém ústavu v Ondřejově, to je ta česká stopa, už někdy od roku 2007 jsme tam s Pavlem Jáchymem začali jezdit, bylo nějaký dlouhý vyjednávání, ale v roce 2019 vzali. První vedoucí, kdo to zaštiťoval, byl Marián Kadlický, pak jsem to převzal já, po mně Pavel Jáchym, který to vede v současné době. V roce 2015 jsme se dostali mezi asi 60 takzvaných velkých výzkumných infrastruktur, když jsme velice malá výzkumná infrastruktura. Ale je to tenhle ten projekt, který ministerstvo je hlásilo, tak na nás naprosto přesně sedí, protože náš hlavní jako poslání je služba. My děláme opravdu infrastrukturu pro tu Almu od příprav těch pozorování, pak to na Almě na pozoru, pak až zase to zpracování. Takže my jsme takový nějaký oddělení, který přijímá zakázky, pak je fabrika vyrobí a my pak děláme jako kvalitu a finální zpracování. Dokonce to takhle doopravdy je, těm věcem, který dodáváme, tak se říká produkt. A to, co děláme, tu kalibraci a těch právě interferometrických visibilities z těch řídkých fourierovských komponent, udělat ty obrázky, to je naše práce, tak tomu se říká quality assurance. No, takže mě to někdy připadá, že ta věda se úplně někam ztrácí, že je to celý biznis. To, co teda děláme, je uživatelská podpora. Jak jsem říkal, on to bude potom vidět dál. Změřilo to můžu jednak, no to je popis té naší činnosti, ono je to asi líp vidět na tom obrázku. Když teda někoho napadne, že by mohl pozorovat s Almou a nějakou svoji naprosto geniální myšlenku, jako něco tím potvrdit nebo vyvrátit tím pozorováním, nějakou teorii, tak čím začne, tak když to není expert, což 99% lidí jako nejsou experti na tu technologii té Almy, tak se skontaktuje s náma, buď teda s náma komunikuje přes takzvaný helpdesk, to je online tool, anebo může i přijet, my máme v Ondřejově hostinskou místnost a hostinský pokoje, kde ho můžeme ubytovat a můžeme se mu tam 14 dní věnovat a pomoct mu napsat ten návrh v takzvaném Alma Observing Tool,
kde teda člověk napíše 4 stránky textu a pak vyplňuje něco, co nápadně připomíná daňový přiznání. Několik jako stránek džavovského formuláře a tam se ptají na záludné otázky, které jako člověk, který s tou Almou nikdy nepřišel do styku, tak většinou neví. Tak právě proto je dobrý, že pomůžem. Teď už se to trochu zlepšilo, ale ono to bylo tak jako ne user-friendly z jednoho důvodu. Ta idea celá zatím je ta, že když to ten člověk vyplní, tak pak se zmáčkne tlačítko, dřív ho mačkal osobně, dneska už ho mačkají na Almě, a tenhle ten formulář, který on vyplnil, tak on se rovnou zkonvertuje do Pythonovského kódu a ten Pythonovský kód si ta Alma nasaje a jede podle něj. To znamená, že už tam není žádný jako human factor, který by něco mohl podělat. Jo? Takže rovnou z toho propouzlu prostě z toho vyleze ten program. Tomu se říká fáze 1, fáze 2 je, když už je ten Pythonovský program, který má nějakou grafickou reprezentaci, s kterou my můžeme pracovat, tak dřív jsme s tím nějak pomáhali. Pokud je to sluneční pozorování, tak to děláme furt, protože u toho slunce tam jedna z důležitých věcí je, kde to vlastně na tom slunci je. A v době, kdy člověk podává ten pozorovací návrh, což bývá vždycky v dubnu každého roku, tak vůbec netuší, co na tom slunci bude v prosinci, až se mu to bude doopravdy někdy před Vánocema pozorovat, kde bude ta jeho skvrna nebo protuberance. Takže my pak stejně musíme vygenerovat takzvanou efemeridu, protože ono to slunčko ještě mezi hvězdama se pohybuje a ta protuberance taky, protože nebo skvrna, protože slunčko rotuje, a to k tomu doplnit. Teď, že on tam na začátku třeba, že chce pozorovat nějakovýhle pás podélky protuberance, no tak pak musíme tak ještě to poladit, aby ten náklon byl správný. Tak bude tam nějaká, jako ta naše interakce tam je. Pak když to teda přijde na tu Almu, tak tam si to většinou napozorujou sami, pokud to není sluneční. Když to je sluneční, tak dřív nás tam zvali a vždycky tam někdo z nás jel a pomáhal tam. Teďka zjistili, že letenky jsou drahý, tak radši naprogramovali zase nějaký online, jakoby, ne helpdesk, ale že to je takový skoro jako, no prostě před Vánocema musím být na internetu, protože tam chodí, ty tikety na mě vyskakují a musím okamžitě reagovat a taky už mi jednou volali, že jsem neseděl zrovna u toho. Takže nějaký takový jako asistant astronomer on duty, přítel na telefonu, no, jejich. A to, co děláme potom teda vždycky, tak je redukce těch dat a zpracování. A to je to nejhorší, že vlastně z těch zašuměných a řídkých foderovský komponent my musíme dostat ten obrázek, třeba takový, jako tam byla ta rodící se planetární soustava. No a občas ani to, co z toho vypadne, už je ten produkt a jako říkají, že je dobrý, tak ještě to furt není někdy celý, někdy ty PIOE, takzvaný, to jsou Principal Investigators, chtějí další pomoc, tak zase můžou k nám přijet nebo přes ten helpdesk a my pomáháme s nějakou další redukcí těch dat, hlavně teda u těch slunečních. No a další takovou věc, kterou teda tyhle ty centra dělají, tak je nejen, že děláme podporu té komunitě a takové rozhraní mezi tou komunitou a tou observatoří, ale oni taky po nás chtějí, aby jsme jako pozbírali ideje od té komunity a přispěli k nějakému vývoji. A to bylo právě ono, že my jsme udělali docela propagaci, že jako ono se počítalo s tím, že Alma bude pozorovat sluníčko, ale nešlo to hned a tak nás potom vlastně pověřili ESO, aby jsme vedli za Evropu ten náš úzel, aby jsme vedli vývoj toho slunečního pozorovacího módu. No, proč to tak bylo? Protože ta sluneční radioastronomie, jsem říkal, tady je nějaká dlouhá tradice, ale ono to prostě pokračuje dál. Ta naše expertíza v té rádiové spektroskopii na decimetrových a centimetrových vlnách, co jsou teda delší, tak je opravdu dlouhá. Byla to mezi těma radioastronomickými observatořema jediná, která měla expertízu právě ve sluneční oblasti, proto nás tam vzali. Je to velice mezinárodní, protože vlastně s Pavlem jsme tam jako rodili Češi akorát dva, jak máme Číňanku, Angličana, Inda, teď máme jinou Rusku a Poláka. Tak je to mezinárodní tým. Jenom teda, mimochodem tohleto je vlastně starý ten Würzburg Riese radar německý, tohleto zase byl původně radar sovětský armády, který tady zůstal a z něj teda se vyvinul ten radioskop RT-5, ten modernější. Tak jsem si pak říkal, že jsme možná neměli odmítat ten americký radar, že jsme mohli mít zase nějaký technologický pokrok, až už by to přestal využívat pro vojenství. Protože z vládních peněz postavit něco, to asi moc nehrozí. No, dostali jsme teda za úkol, dali nám na to nějaký working packages a tohle to asi přeskočím. Prostě cíl byl toho úkolu, kterým nás ESO pověřilo, aby jsme naučili Almu pozorovat sluníčko. Byl na to mezinárodní tým, který si teda říká
Solar Alma Observing Mode Development Team. Je to nějakých 20 lidí po celém světě. Ty modrý jsou z Evropy a ty, co jsou modrý a potržený, tak jsou z toho našeho uzlu. A my jsme to jako za tu Evropu vedli. Dostali jsme na to 70 000 euro od ESO, což není moc, ale tak zase bylo to programování a softwarový práce. Nemuseli jsme dělat žádný jako hardware development. Proč sluníčko zkoumat vůbec, proč lidi chtějí album namířit na slunce? Protože je spousta klíčových otázek, které nejsou do dneška vysvětlené. Jedna z nich, takových těch nejznámějších, je, proč vlastně dochází k ohřevu horní chromosféry a korony. Proč to sluníčko, který jako jasně v jádře je teplý, tam jsou ty desítky milionů, pak to postupně stydne až na těch 6000 kelvinů na povrchu, jenže pak to zase stoupá do té korony. A proč? A teď jsou různý teorie. A ať už jsou to vlny nebo nějaký proudy, prostě vždycky jde o to, že ta fyzika v sobě obsahuje nějaký prvky turbulentní kaskády, která končí disipační škálou. A ta disipační škála je strašně malá. Aby jsme ji rozlišili, tak potřebujeme samozřejmě dobrý jakoby zvětšení, to znamená rozlišení. Takže to ta Alma by na to mohla dát odpověď. Ona navíc je přímo citlivá na jakoby teplotu, takže ta interpretace tý termální emise toho kontinua ze slunce je mnohem jednodušší, než zkoumat třeba atomární spektrální čáry, což se taky dělá, ale tam ten přenos záření, jako prostě proč ta čára vypadá spektrální atomická, jako elektronické přechody, takhle a ne jinak. To tam člověk trošičku něco změní v tom teorii přenosu záření a vyjde mu úplně jiná čára, takže tam je to jako hrozně ty inverze těch atomových spektrálních čár nejednoznačný, když to tady je to jednodušší. No a tak je to samozřejmě trochu smysluplný využití denního pozorovacího času. Oni samozřejmě můžou pozorovat galaxie i ve dne. Jenže ve dne je trochu zvýšený opar, takže pak ty integrační časy, které oni potřebují pro ty vzdálené galaxie, jsou strašně dlouhé a to už se jim nevyplatí. On totiž u toho, nám to tak nepřipadá, ale když pak vidíte ty data, tak to je šum, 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 šum a nad tím je úplně malinký nějaký signál. Ale díky těm korelacím a tím střádání toho signálu se ten signál z toho jako dostane. Ale musíte mít hrozně dlouhý časy, po který se to pozoruje, když je ten zdroj slabý. A když je tam nějaká větší opacita díky větší přítomnosti té vodní páry, tak se zase ten pozorovací čas ještě natáhne a to už je pak neúnosný. No tak proč nepozorovat slunce, že? Když to jde, slunce je jasný, tomu nějaká opacita moc nevadí. No a jo, to jsou jedny teda z těch, proč pozorovat slunce, to jsou ty takzvané science cases. Urychlování částic, struktura a dynamika sluneční chromosféry, to je to ten ohřev, o kterém jsem mluvil. Struktura protuberancí, taky na malých škálách, taky nikdo neví. Studium rekombinačních line, to jsou takový ty přechody třeba mezi atomem vodíku, ale ne mezi hladinou 2-3, jako Balmerovskou, kde je H alfa, ale mezi třeba 49 a 50, to pak vychází do toho milimetrového pásma. My jsou magneticky citliví, takže se z toho dalo přímo měřit magnetický pole v koroně. No, o tom bylo napsáno teda spoustu, co nám teda Alma umožní, až to bude. No a teď druhá věc je, proč teda jste to rovnou nedělali, že jo? Proč jste tam tu Almu nenamířili na to? No tak první, co vás asi napadne, je, že ta Alma, že to slunce, že by se to vlastně upeklo, protože by to fungovalo jako sluneční pec. Ale to oni vyřešili šalamounsky už, když se to stavělo, že vlastně ta anténa není úplně hladionká, ale má malinko jako zdrsněná, má zdrsněný povrch. Pro ty milimetrové vlny se zdá hladká, protože jako ta nerovnost toho povrchu je řádově mnohem, mnohem menší než ta milimetrová vlna, který to pozoruje. Ale pro infračervený a optický záření už tam ta dílka je srovnatelná těch jakoby nerovností s vlnovou dílkou toho světla, takže to se rozptyluje a nezhlukuje se v ohnisku. Ale ono to má spoustu jiných věcí. Já začnu asi tím, co byl asi náš největší úspěch, takový, protože to se používá teďka nejen pro Almu, ale pro všechny tyhle ty interferometrické observatoře, když pozorují slunce. Oni jsou ty interferometry stavěné na to, že pozorují nějakou hvězdu. Nebo prostě něco, co je daleko na nebeské sféře. Jakoby stálice, co se prostě pohybuje. Má to stálou rektascenzi, deklinaci a jede to. Jenže sluníčko se pohybuje mezi hvězdama. A ty objekty na něm, třeba skvrny, ty se pohybují ještě tím, že to sluníčko rotuje. Ono navíc rotuje teda diferenciálně. U pólů pomalejš a na rovníku rychlejš. No a takže to má vlastně takovou svou nějakou dynamiku. Je to podobné, jako když se kometa pohybuje mezi hvězdama. Nebo planetka. Akorát, že tam je to řešení, kde bude ta kometa příští 10 minut a zase za dalších 10 minut, tak je daný nebeskou mechanikou, když to tady je to daný jako vlastně tou rotací a tou dynamikou toho slunce. Nicméně stejně jako je to nutné nějakým způsobem pořešit. Takže jeden z našich takových příspěvků.
byl takzvaný Ephemeris Generator Tool, takže dneska tohle to funguje tak, že tady si to člověk vyzvětšuje, který to chce pozorovat, dostane ten pozorovací čas a řeknou mu, za dva dní ti to budou pozorovat, tak si vyber, co chceš. Tak on jde, vybere si, jaký obrázek slunce chce v různých vlnových dílkách, tady si namaluje obdélníček, stiskne tlačítko, vybere si, jaký chce ten profil té diferenciální křivky, protože oni třeba protuberance rotují jinou rychlostí než skvrny, a takže aby co nejlíp aproximoval tu dynamiku, zmáčkne tlačítko, vyleze z toho jako výstup soubor textovej s efemeridou přesně v tom formátu, který má Alma ráda, takže ona to nasaje a je vyřešený. Takže tohle to byl jeden z těch našich příspěvků. Nemůžeme používat u slunce takový ten trik s tou rotací země, kde bychom si jakoby vynásobili počet těch bodů v tom fuderovském prostoru tím, že se mění jakoby průměr té základny. Tak jsem musel hledat jiné cesty. Takže zatímco většinou se to zobrazuje třeba jenom na několika frekvencích anebo celý v kontinuu najednou, tak my jsme dělali simulace s Petrem Heinzlem, jak by vypadala teda protuberance, když by ji pozorovala Alma při různých jakoby nastaveních, při různých režimech toho pozorování. No a zjistili jsme, že aspoň trošičku pomáhá ta věc, že ona ta Alma nepozoruje, když se řekne, že pozoruje na 100 GHz to sluníčko. Třeba v tom pásmu 3. Tak ona ve skutečnosti pozoruje od 93 do 97 a pak zase od 103 do 107. A když to uděláme pro každý ten kanál, který tam máme 2x128 zvlášť, tak my vlastně nedostaneme jeden ten Fourierovský bod, ale 4x v každém tom kanálu, to je jedno spektrální okno, druhý, třetí, čtvrtý, každý má 128 kanálů, 4x128 teček, které jsou sice blízko sebe, ale aspoň něco, jo, furt lepší než nic, takže se malinko to pokrytí Fourierovský lepší a je to vidět pak, že jako ten obraz je věrnější, no, takže to jsme vlastně vymýšleli, v jakém režimu dělat to pozorování a zpracování. Když jsem říkal, že potřebujeme pro ty veliké škály pomocnou metodu toho skenování tou jednou anténou, tak to tady u toho slunce je taky. Jenže když oni skenují nějakou galaxii, tak prostě ta anténa jede s tím svým svazkem, takovým tím prstem, kterým to ošahává, takhle normálně po řádkách, to rastruje. A to je strašně pomalý. To, než bychom takhle přejeli celý slunce, tak to by uplynulo hrozně dlouhý čas. A na slunci se mezi tím jako věci mění, protože to slunce furt bublá a jako má dynamiku svoji vlastní. No a zjistilo se teda mechanicky, že je výhodnější, když to bude dělat nějaký jako jídle, jako strukturu, jo, ta anténa, když se bude takhle nějak otáčet. Tak potom zase složitější, protože některé ty místa navštíví častěji a některý míň, tak to potom přepočítat zase regridovat na nějaký kartéřský grid, tak aby to bylo dobře. Že jo. Takže to zase chtělo nějaký další vývoj. Takhle teda vypadá ta struktura. Já jsem zapomněl pouštět videa, tak pustím aspoň jedno. Tak tohle je jako reálný pohyb, je to vidět? Jo. Jak ta anténa skenuje, i takhle řve. A tohle byl teda měsíc nad ránem, protože na něm jsme to zkoušeli, ještě než vyšlo sluníčko. Takže tohle bylo taky potřeba vyvinout. Potřeba specifické kalibrační procedury. Ono je to totiž tak, že když se něco pozoruje v tom vesmíru Almou, tak my musíme k tomu pozorovat ještě takzvané srovnávací zdroje, neboli kalibrátory. My tam nemáme, třeba u té Almy nevíme jako přesně, kolik je ten tok, jak je to jasný. Takže se napozoruje nějaký kvazár nebo třeba nějaká planetka, něco, o čem si myslíme, že víme, kolik to, jak je to jasný, jak to svítí. A porovnají se ty dva toky a podle toho se to kalibruje. Druhá věc je ve spektru. Musíme napozorovat něco, čehož spektrum známe. Že víme, že nějaký plochý, nebo má třeba nějaký sklon, ale víme, jaký má sklon. Tak zase pak, když to má ty měření data jiný sklon, tak se to dá vyrovnat pomocí toho známého kalibrátoru. No a úplně nejdůležitější, co se musí dělat nejčastěji, tak jsou takzvaný fázový kalibrátory. No totiž tak, jak máme nad těma anténama tu atmosféru, tak samozřejmě nad jednou anténou, na druhou je trošičku jiná vzdušná hmota a má jiný index lomu, takže vnáší jiný fázový zpoždění do toho. Takže nám se pak zdá, že ta anténa jakoby trošičku šilhá. Tak se pozoruje něco, co víme. Něco, co je blízko toho třeba sluníčka, nějaký kvazar, víme, že je budovej, a když teďka tyhle ty dvě antény nám říkají takovouhle fázi, jako by ten kvazar měl být tamhle, a my přitom víme, že je tamhle, no tak se tam prostě ta oprava se dá do nějaký tabulky a stejná oprava se použije pro to slunce. Já to, když tohle to popularizuju, tak na to mám takový příměr,
si představte, že jste u bazénu plaveckýho a na dně leží předmět neznámého tvaru. A teď vidíte ty dlaždičky, jak tam jsou, a ty mají pravouhlej rastr normálně. A teď vy se na to koukáte a vidíte, že ty dlaždičky taky nemají pravouhlej rastr, ale víte, že mají mít. Takže když uděláte fotku a pak vlastně uděláte ty posunutí těch spár, těch dlaždiček, tak aby dali ten pravouhlej rastr, tak to je právě ta kalibrace, protože víte, jak ty dlaždičky měly vypadat. A když stejný posunutí pak aplikujete na stejnou kalibraci na ten neznámý zdroj, tak zjistíte, jak to doopravdy vypadalo. Jo? Přestože to máte deformovaný tím vlněním. To jsem zapomněl říct, jo? Koukáte se do bazénu, tam jsou vlny, že jo? Takže všechno to plave, ty tvary se měnějí, ale tímhle tím způsobem to jako dokážete ukočírovat přes tu kalibraci na ty. No tak my jsme zase, to je s Japoncema, jsme vyvíjeli teda kalibrační procedury na věci, které tohleto umějí podchytit, takže to jsou nějaký Pythonovský skripty a to, na čem pracuju teď, máme mít o tom v Santiago workshop někdy v březnu, kdy se tam sejdeme teda z amerického, japonského a z toho našeho uzlu všichni. My to chceme prostě posunout, ty sluneční data, tu jejich kalibraci k softwarovému zpracování, aby jsme to nemuseli dělat ručně, protože to je hrozně moc práce a tak chceme dosáhnout toho, co už mají ty ostatní, ty, který pozorují něco jiného než slunce. No když teda spoustu triků bylo navržených na to, jak tyhle ty problémy, které jsem jmenoval, překonat, a pak bylo nutné to taky zkoušet, takže dvakrát v roce 2014 a 2015 jsme tam vyjeli a testovali jsme to teda přímo na místě za Evropu, teda my, pak Japonci a Američani. No a tady už jsou teda nějaké výsledky té takzvané kampaně, to nebylo za účelem zjištění vědeckých dat, ale za účelním ověření, že ta procedura doopravdy bude fungovat. Takže tohle je skenování tou jednou anténou, takovým tím divokým režimu, kdy to jako cyklovalo, a porovnání se sluníčkem Pa Alfa, takže tady vidíte celý ten disk a ty jasné oblasti, které jsou jako horký, tak je vidět, že tam docela sedějí. Samozřejmě, že tady to rozlišení je malý, protože to je ta jedna anténa, která má těch, já nevím, třeba 40 úhlových vteřin a tím je to konvolvovaný tím svazkem. Tady už jsou potom interferometrické měření, takže to, co vidíte z Almy, tak je tady takzvaný filament, což je jako naše představa fyzikální, že to je zkroucený magnetický provazec, který je plný chladné hmoty. A protože je chladná, chladnější než to pozadí, tak tady to vidíte teda z družici Solar Dynamic Observatory na ultrafialovém světle, tak to vlastně absorbuje, proto se nám to zdá černý. No a ještě než ten obrázek byl zveřejněný, tak jeden z takových koryfejů teorie protuberancí a filamentů, tak říkal, no a až bude Alma pozorovat filamenty, tak budou taky v absorpci, takhle budou černý a budou ale o hodně širší. Jo, a on je tenkej a je v emisi, takže prostě je vidět, že je to skutečně průlomový přístroj i pro tu sluneční fyziku. A tohle ještě nebyla věda, že? Zase to něco, co je asi bližší, sluneční skvrna, tak jak vidíte teda v klasickém dalekohledu v nějakým pásmu, tak jo, to není klasický 17, to je zase z družice, ale to prostě je skvrna, tak jak byste jí mohli podobně vidět i v dalekohledu. A tady vidíte v Almě ve dvou pásmech. A když se díváme na té menší frekvenci na 100 GHz, tak vidíte, že vlastně ve středu té skvrny je flíček, že tam je to jasnější, protože díváme se do různých vrstev jakoby atmosféry. Jo? Tady se díváme hloubš, tady se díváme vejš do chromosféry. To bylo taky zase docela nečekaný, i když účelem té kampaně nebylo jako najít nečekaný objevy. To je jako by produkt. Účelem bylo zajistit, že to bude fungovat. Všechny ty data, které třeba, jestli vás to zajímá, tak to je dneska už všechno jako veřejné, protože když je to pro účely toho Commission and Science Verification, tak jsou všechny zveřejněné. Dá se to normálně dojít a dohledat a zdownloadovat na této adrese. No a nakonec teda na konci roku 2016 to hlavouni na Almě a na ESO a NRAO a NAO je odsouhlasili, odkejvali, že ano, funguje to, můžete to dělat, můžete to nabídnout komunitě jako science mode. To znamená, že můžou už teď od toho cyklu 4, to bylo od roku teda 2016, můžou lidi žádat o pozorování slunce, což se teda taky skutečně stalo a už jich několik desítek vlastně proběhlo. Ten náš tým to publikoval v závěry té kampaně ve dvou článcích a zase ESO z toho mělo
velký Prestige Release a NRAO a ALMA a tam vlastně v poděkování je uvedený celý ten náš 20členej tým, včetně teda těch třech českých stop, třech českých zářezů k tomuhle tomu. My jsme to pak ještě shrnuli jednou do takového reklamního plátku, který ESO vydává, který se jmenuje The Messenger, tak tam zase teda ten ALMA Development Team, a tam je to shrnutý nějakou populárnější formou. Od té doby teda to funguje normálně, takže my děláme už běžnou vědu, kromě teda toho dalšího vývoje té procedury pozorovací, takže nás, to, co nás čeká každý rok, tak je vždycky právě pomoc zpracování těch návrhů a pak, když nastane to pozorování, což teda většinou bývá v nějaký blbý čas, jako okolo Vánoc, nebo potom zase okolo 1. máje, to je v době, kdy ta ALMA má vhodný konfigurace, kdy je relativně kompaktní. My doteďka nesmíme pozorovat slunce s nějakou roztaženou, to řeším v dalším projektu, který je teďka jako submitovaný, tak uvidíme, jestli nám to dají. Protože lidi to štve, že nemáme to veliký rozlišení. Tak když má ALMA tu dobrou konfiguraci, tak my prostě pozorujeme a pak zpracováváme ty data, děláme testy. Od roku 2018 máme na starosti vlastně celosvětovou stránku přímo na ALMě v Chile. Existuje prostě dokument oficiální, jakým způsobem se má dělat ten quality assurance, to znamená to, ta kalibrace a interferometrické zobrazování těch dat slunečních, protože je to speciální, je to jiný než pro ty ostatní. A aby náhodou si někdo nemyslel třeba Japonci, že Evropani mají lepší proceduru, nebo Američani, tak my vlastně shromažďujeme jako vstupy od všech tří a děláme nějak jako potom tu dohromady a tady potom udržujeme potom tu dokumentaci, aby to bylo jako homogenní po celém světě. Teďka v září 2019 jsem podával projekt, který by měl teda překonat tohleto omezení, které máme, že smíme pozorovat jenom v té kompaktní konfiguraci, kdy ty antény jsou maximálně 500 metrů nebo 600. My chceme taky pozorovat na těch, že by 16-kilometrových, ale aspoň 5-kilometrových základnách, tak uvidíme, jestli nám to ESO dá, tak budeme mít další zase 2-3 roky, co dělat, nejen co se týče těch user services, ale zase pokrok v nějakém tom developmentu. Chtěli jsme to udělat stejně, jako to bylo předtím, že Američani měli projekt a Evropani a vzájemně jsme se tak nějak jako podporovali. Teď to Američani nějak nestihli podat do deadlineu. Já jsem to měl o fous, ale povedlo se, tak teď to visí na nás. No, když nám to nedají, tak nebude nic. Já myslím, že už mluvím opravdu dlouho, takže asi shrnutí. ALMA je největší pozorovací přístroj pozemský, asi i nejdražší. Pořád se to rozvíjí, není to rozhodně mrtvá záležitost. Teď má být další jako roadmap ALMA 2020-2030. Ten hardware jde hrozně rychle dopředu, takže právě kvůli tomu projektu, o kterém jsem před chvílí mluvil, tak jsem byl v Garchingu na ALMA Development Workshopu v červnu. Tam ukazovali hardwareáři šílené věci. Vlastně dneska už není, doteďka se pozoruje, že je tam jeden ten detektor. A když pak potřebujeme, když ten objekt je větší, tak se musí ty antény trošičku jako přešaltovat a přemířit jinam. A když je ten objekt veliký, tak těch jakoby polí těch tý takzvaný mozaiky je hodně. A ono se to dá obejít tím, kdyby ten detektor nebyl, ale bylo by jich tam víc, takový jakoby malý CCD, jo, malý CCD. A oni už dneska umějí udělat 7x7 těch malých trichtýřků těsně vedle sebe, který to jakoby snímají najednou. Takže to posunutí pak jde ne o šířku jednoho svazku, ale 7x rychlejš a v tom druhém směru taky. Takže těch polítý mozaiky je pak uměrně tomu míň. Ty digitizéry, to se taky hrozně rychle vyvíjí. Měl se dělat upgrade toho korelátoru, ale to nějak teďka odvolili, to měli dělat Američani a zjistilo se, že je na to nerealisticky malý budget a taky, že by to asi nestihli. Ale jako prostě furt se do toho cpou peníze a pořád to jede dál. Není to něco, co by jako uštrnulo, to je furt tak trvalé ve výstavbě. Není to jenom teda ta observatoř, ale celá ta podpůrná celosvětová infrastruktura, ty tři takzvaný regionální, ale ne okresního formátu, ale kontinentálního ranku centra, evropský, americký a východoazijský. To držej a jedno z těch evropských, to evropský je rozdělený do uzlů a jeden z těch uzlů evropského centra sídlí v Ondřově. Jsme jediní, kteří mají expertízu, mimo jiné i v tom pozorování slunce, takže díky tomu vlastně koordinujeme všechno, co je prostě v Evropě přes slunce, vědecký pozorování, příprava, tak
přes Almu, tak jde vlastně tady přes nás. Ne? Tak děkuju za pozornost. My děkujeme. A budu ještě během dotazů, můžu pustit pár fotek, jak to tam vypadá. A já si dovolím, jestli můžu první otázku, jenom bych se zeptala, jak je to tam s teplotou za dne a v noci, jaký je tam jakoby rozptyl? Já jsme se tam byli vždycky v prosinci a to ani nebyl nějaký jako veliký rozdíl. Že tam jo. Je rovnoměrná. Tehdy jo, jak to tam vypadá, tehdy tam bylo jakoby léto vlastně, protože je to jižní polokoule, tak tam nebyly až takový šoky. Jo, když jsme pozdravovali ten měsíc třeba v půl pátý ráno, tak jsem tam taky vyběhl ve svetru. Ale nahoře u těch anten, tak tam jsme vlastně byli jenom na chvíli, tam nás vzali, tam není nutný bejt, takže tam nás vzali víceméně na vejlet, tam jsou nějaký ty dva, tři technici, kteří to hlídají a jeden medic, který jim dává kyslík, když by to potřebovali. Ale, a když je pak to stěhování, jo, když se mění ta konfigurace, tak je tam asi víc lidí, ale ten život, ten běží na té dolní stanici na tom OSF. A tam teda takovýhle rozdíly nebyly. Tak kdo má nějaký dotaz? Jo, tohle jsou ty budky, ve kterých se dřív bydlelo. Pane doktore, já jsem si všiml toho, jak je to vlastně jakoby experimentální, ale co je tam, té teorie, to je neuvěřitelné, ty dvojné integrály a všechno. A vlastně se to jakoby dopočítává také všechno. Rozumíte, co chci říct, jak vlastně se řekne experiment, ale jak je to všechno prostě zatížené tou teorií a jak vlastně... Jo. Ta matematika je tam má to jasný nějaký teoretický matematický základ. To musí mít. Jsou tam všechny ty předpoklady, je to dobrý člověk, to musí potom se na to dívat, jestli jsou opravdu ještě pravda. My jsme třeba při pozorování toho slunce, tam vznikla pochybnost, jestli je to pořád ještě to jako frenelovská interference, jestli ten poměr D na druhou lomeno 2R, jestli je opravdu pořád mnohem menší než lambda, protože to sluníčko je relativně blízko. Nakonec se teda zjistilo, že jo, ono i s tím si to umí poradit, ale už zase se musí, nejde použít ta jednoduchá matematika, že by to byly přímo ta Fourierovská inverze, tam jsou pak nějaký A projection a W projection, jako mají na to technologie taky matematický. Ale jo, to jako bez toho backgroundu matematického by to nešlo. No. A taky jsem si všimnul, nebo je vidět, jak prostě ten základní vědecký výzkum, jednak finančně, jak je to náročné, ale to nechci tady řešit, ale že vlastně ty výsledky by prostě takový ten pozorovatel, který chce něco, jak se dneska říká, aby to mělo praktické využití a tak dále, jo. Jak to je vlastně nesmysl, prostě, že ten základní vědecký výzkum, když se do něho neinvestuje, tak potom nejsou ani ty produkty pro tu praxi. Ale vysvětlit to někdy prostě... A on je to ale kolikrát strašně nečekaný. I politikum, myslím, je docela... No, my jsme třeba pozorovali dlouhý roky, jak jsem říkal, od toho roku 67 jsou rádový teda spektrografii sluneční na Ondřejově. Vždycky se to bralo tak, že to slunce, to rádiový záření, který k nám přichází, že to je diagnostický jakoby něco, prostě co k nám přichází, pro nic jiného, že to nesledujeme, jenom z naší zvědavosti, aby jsme zjistili, jak teda ty sluneční erupce a tyhle ty věci, jak to funguje. Dneska se zjistilo, že ne, že ten rádiový šum, nebo prostě ten zdroj z těch slunečních rádiových brstů je tak mohutný, že je schopný zarušit signál GPSek. Takže náš poslední článek v tomto směru je v časopise Space Weather, protože německá prostě agentura pro letectví a vesmír, tak měli nějaký jako event významného zarušení signálu GPS a vyžádali si od nás data skutečně, jo, jako bylo to slunečního původu. Takže to je kolikrát nečekaný, protože nikdo nikdy neví, jakým směrem se vyvine ta aplikační sféra pozemská, ta technologie, technika a co nakonec na ní bude mít vliv. Ale bez toho základního výzkumu by se k tomu nikdy nedostalo. Taky ne. Já chci říct jenom maličkej koment. Já jsem tam byl na Almě, je to 3 neděle, jo. A ne, teda
Chtěl jsem na Almu, ale nahoru mě přímo nepustili, teda, jo, protože ta Alma je nepřístupná naprosto, protože to je ve vysoké nadmořské výšce, ale stál jsem pod Almou. Jo. San Pedro de Atacama a vlastně 20 kilometrů od San Pedro de Atacama je silnice, která vede nahoru, vlastně je tam brána a tou bránou se teda musí projet a pak teprve pustí vlastně toho člověka nahoru, jo, a pak zase ještě pak jakoby dál. A žádal jsem vlastně ze Santiago, z toho ústředí, jestli by mě tam pustili, ale v žádném případě prostě tím, že ta Alma je, jak říkáte, patří Amerika, Japonci a ta Evropa, tak tím víc je to ještě jako složitější vlastně pro člověka se tam dostat. Jo. A mně se to teda nepodařilo. Byl jsem na Paranalu, jako na tom o těch optických teleskopech, ale ten mikrovlnej, protože já jsem měl možnost před pár lety využít japonský v Nobejamě je 45 metrů radioteleskop. Mm-hmm. A tam vlastně jsem byl, když připravovali ty 12-metrový radioteleskopy pro Almu. Oni vlastně přišli na to, když se používal ten 45-metrový, že to je handicap, jo? Protože když foukal vítr, tak 45-metrová anténa prostě má ten výkyv a nebyli schopní vlastně to pozorování udělat. Takže přišli na to, že vlastně daleko výhodnější je používat víc malých teleskopů a použít je vlastně takhle v tom array, než jeden velký. Jo. Že jo? No a, ono, ono, na těch krátkých vlnových dílkách udělat něco, co se nedeformuje vlastní vahou, má to tu přesnost pod milimetrovou. Jo. Ale chci tady říct, že vlastně pro ty spektroskopické účely ta mikrovlnná detekce má jeden úžasný jako vlastnost, a to je ta, že se může pozorovat ve dne i v noci, jo. Že vlastně to mikrovlnné záření třeba z vesmírných těles vlastně dá se, tam je to jedno a může být i za, vlastně zataženo, takže se dá měřit i vlastně, jako vy jste teda pozoroval sluníčko, že jo, takže tam potřebujete asi to, ale pro mikrovlnné měření tak může být zataženo a v podstatě měříte i za tak oni tam říkají zataženo, když je sloupec vodní pády, já nevím, asi nějakých těch 6 no, PVB, ale pro spektroskopický účely vlastně, když měříte jako spektra, tak můžete měřit jako v pohodě i za no, on je potom problém, že je strašně dlouhý ten integrační čas, protože tam máte ten filtr, že jo, jako, jo, že pak ten, když je to něco slabýho, jako ve vzdáleném vesmíru. Ale úžasný tak u té Almy je zase to, že třeba Japonci v té Nobiamě směli, nebo mohli jenom do 100 GHz. Jo. Ty receivery vlastně byly rozdělený na několik pásem a končily u 100 GHz, než to Alma jde až do terherce skoro. Jo. Takže to zase vám umožňuje spektrálně měřit něco, co nikde jinde nezměříte. Jo. Takže to jsou jenom takový komenty. Ale já bych měl zájem, já jsem z Ústavu fyzikální chemie a dělám spektroskopii a já bych měl pro vás návrh jako na to spektroskopické měření v té radiooblasti. Tam by bylo strašně hezký se podívat na nějaké atomární přechody, které jsou známé laboratorně, a podívat se na tom slunci a najít je. Protože my jsme dostali sluneční data a infračervený data a našli jsme tam vysoce zbuzený Rydbergovský stavy atomů, které nebyly pozorované vlastně až nedávno jako v laboratoři, a byli jsme je schopni najít v těch slunečních spektrech. A ono by bylo hezký se podívat na ty vyšší ještě zbuzený stavy, podívat se do té milimetrové oblasti jako blízko těch ionizačních stavu těch atomů. Jo. A na to bych měl návrh, jako jestli... No to jsou ty rekombinační čáry v koroně. To... No ne, to zajímavý by bylo, já nevím, jestli jste čet třeba, že jo, voda na slunci, jo. Jako na slunci byla nalezená voda. Jo. A v těch skvrnách, vlastně těch temných skvrnách, kde je nižší teplota, tak když se na ně zaměříte a měříte spektra, tak dostali astronomové v podstatě docela komplikovaný spektrum, který se nevědělo vlastně, čemu odpovídá. A pak se udělali laboratorní experimenty s vodou, kdy se voda zahřála na vysokou teplotu, a vlastně zjistilo se, že to odpovídá vysoce zbuzeným rotačně vibračním spektrum molekuly vody. Čili dokázala se, že existuje i voda vlastně v těch parách vlastně i na slunci při těch teplotách, v těch temných skvrnách. Ale bylo by zajímavé podívat se prostě na ty zbuzené atomy, které tam určitě jsou,
a podívat se na spektra vlastně a vy děláte slunce, takže máme mraky, sluníčko a udělat spektroskopy, protože vy vlastně děláte mapping. Vy hlavně asi se zaměřujete spíš na to mapování. Jasně. Ale de facto ten teleskop se dá zaměřit přímo do jednoho bodu a pak se věnovat tý spektroskopii, že se měří spektra z toho jednoho místa třeba. Jo. Tak ono to není z jednoho místa, je to z místa, jako kam kouká ta anténa. No, tak třeba se dělají mezihvězdní oblaky, tak se zaměří prostě na nějaký mezihvězdný oblak a měří se spektra třeba absorpční nebo emisní spektra vlastně z těch To jde vždycky. Když to člověk už jednou ty data má, tak záleží, jakým způsobem je zkombinuje. To prostě nemusím dělat. Ale možná, že ty data existují, že by bylo možná jistě, se těch podívat, že už ty data byly zmíněny. Dneska už veřejně dostupných, protože tam je to tak, že ten PI má rok, jakoby, když my mu dodáme ty zpracované data, tak pak jsou rok jeho a pak jsou všech. Takže existuje archív, to se na to můžeme podívat, to je zajímavý. Ano, tak jo, děkuju. Další dotaz. Já bych se chtěl zeptat, pane doktore, jaká konfigurace těch antén se vám zdála nejlepší? Nebo... No, my jsme si s tím, jako, no, třeba pro to slunce, my jsme si nemohli vybírat, protože tam je to, to má takový jako zkratky technický C43.3 a to je ta, která má teda nějakých těch asi 600 metrů nejdelší ty baseliny. Teďka, když jsem byl v tom Bonu, kde jsme měli teda setkání z toho evropského uzlu, tak protože dneska jako je moderní a je to správný dělat popularizaci vědy, tak oni udělali úplně úžasnou věc. Měli z LEGO už dělá taky almácký antény, my jsme to tam dostali každý jako dárek jednu. Ale oni měli celou tu konfiguraci a tím měli snímače a jak tam člověk nasázel ty antény do té konfigurace, tak vedle měli kameru, ta snímala jako v obličeji člověku a pak udělala ten takzvaný dirty image, to znamená, že udělala jakoby Fourierovský komponenty a pak inverzní Fourierovou transformaci a tam si s tím lidi mohli hrát. Prostě když udělali tu konfiguraci fakt vhodnou, tak ten dirty image takzvaný byl velice blízký teda tomu jako skutečnému obrazu. Tak další dotaz máme? Já bych měl dva dotazy. Je možno tohleto zařízení, který má určitě společně veliký zisk, využít pro sledování radiových dozvuků zdrojů gravitačních vln? Myslím, v okolí zdrojů gravitačních vln to vybudí nějak prostor, že jo, když je tam nějaký materiál, tak to povede asi. Já nevím, jak ty gravitační vlny, jak dlouho by tam nějaký ty dozvuky nebo dosvity měly být, protože tohle to asi jako přešaltovat to nějak rychle, to je problém. Jo? Ale já myslím, jako v delší časové škále, ne hned v tom, při tom. No tak jasně, že když vědí, odkud to zhruba přišlo, tak by to tam asi šlo namířit. Já si teda taky nejsem jistý, s jakou přesností. Čas, ne, tady říká pan doktor, že je to krátký čas. To bylo 10 vteřin, asi takový záblesk. Já si taky myslím, že přesnost určení toho směru, odkud to přichází, že není nějak extra veliká. A tohle to má poměrně malý pole jako zorný, jo, takže to je problematický. Já měl na mysli spíš v nějakého širšího okolí toho zdroje gravitačních vln, kde ten dozvuk se projeví až nějakou ozvěnou de facto v širším okolí. Že? Třeba za týden, za měsíc nebo za rok. To člověk, no ne, ale jsou takový, třeba bouchne supernova a vokus dál je nějaká mlhovina a oni se to odrazí a pak přijde ten signál sem až třeba za rok. No, to třeba se stává, u to takže... kolik to je, ta hvězda 383 v jednorožci, že jo, tam sledujeme i dodnes to světelný echo po výbuku té novy. A druhý dotaz je, jestli se může mohou pracovat více programů a každý využívá jenom část těch antén současně teda. To zatím nefunguje. My jsme o to stáli jako sluneční fyzici, aby to bylo takzvaný subarray. Hlavně kvůli tomu, že některé ty věci potřebujeme pozorovat na více frekvencích najednou. Protože se dějou třeba ty vysoké frekvence, to spíš jde jako do nitra slunce, blíž k povrchu, a ty nízký, to je víc jako ve větší výšce. My bychom potřebovali třeba, a teď se dějou dynamicky, takže když to člověk napřed pozoruje na 100 GHz a pak na 300, tak ono se to mezi tím změní. Já bych to chtěl mít na 100 a na 300 současně, takže idea byla přesně taková, jak říkáte, rozdělit to na takzvaný subarrays, ale protože jsme byli jediný z celé komunity jako astrofyziků, kdo o tohleto stál, těm ostatním to bylo nějak šumák, tak nikdy jako
program, který by vyvíjel ten observační mód tímto směrem, tak nebyl akceptovaný tím výborem. Máme nějaký další dotaz? Tak já se ještě tady vrátím. To bude teďka čistě taková ekonomická. Jaké jsou, pane doktore, náklady na vůbec vybudování toho? Tak to teda se přiznám, netuším. Já teda můžu odpovědět, s chodou okolností vím, celý ten projekt patří k jedním z největších přístrojů na světě a má hodnotu asi 1,5 miliardy dolarů. Celý ten systém, jo? Celý ten systém. Další dotaz tady. Já bych navázal, kolik procent se, dejme tomu, počítá na pozorování slunce v budoucnosti, protože zatím ještě asi... No tak ono se pozoruje už teď, ale jsou to zhruba 3%. Dobře. Ono, to je tak, já nevím, přijde okolo 2000 těch propouzlů do té soutěže na pozorovací čas a z toho nějakých 30 těch slunečních. A u těch slunečních, u těch neslunečních je to tak, že vyhrává každý čtvrtý, každý pátý, zhruba tak. Děkuju. Ještě máte někdo dotaz na pana doktora Bártu? Tak ještě tamhle. Já bych se chtěl zeptat, jestli ta rozdílnost rotace na rovníku a na pólech, jestli ta rozdílnost té rotace slunce má vliv na generování těch skvrn a protuberací. Jo, to se říká, to je takový, ono se akorát neví, jestli bylo dřív vejce nebo slepice v tomhle tom ohledu. Jasně, že když to je takový ten známý obrázek toho alfa efektu, když na tom rovníku je to rychlejší, tak vlastně to magnetické pole se tam natahuje a ty sloučáry jsou čím dál hustější a vzniká takzvaný alfa dynamo, který zesiluje to magnetické pole slunce. Takže v tomhle tom směru by to... Jestli to je jako základní příčina těch jevů, to ne, jenom to má vliv. V podstatě asi, jo, že on nikdo tady pak zase jsou lidi, kteří říkají, že je to jako zpětná vazba toho magnetického pole na tu rotaci. Ono to spíš vypadá, že jako Coriolisova síla dělá tu věc, že jsou tam takový ty super dobří cely, který jakoby rotujou, stejně jako na Zemi rotujou prostě cyklony a anticyklony nějakým směrem. A když to pak člověk jako poskládá tu rotaci spolu s tím pohybem těch super dobřích cel, tak ono to potom jako nakonec vyjde, že to na tom rovníku... Dá se trochu srovnat jako se situací na Jupiteru třeba, jo? Teda. Já zase na Jupiter nejsem expert, ale spíš jako ta pozemská tam analogie. Taky jsou ty různé rychlosti, ta atmosféra, jo, jo, ty pásy. Tak na Zemi jsou taky vlastně tři konvektivní, jo. Pásma a mezi tím jsou ty fronty a na nich vznikají ty rozběhovlny, tak to se používá ta terminologie jako analogie pro slunce taky. No. A ještě k tomu slunci jeden krátký dotaz. Ohledně té rotace slunce, jestli dochází k němu zpomalování jako u Země, nebo jestli je konstantní? Určitě se zpomaluje. Taky dochází ke zpomalení té rotace taky. Ty mladé hvězdy slunečního typu rotují mnohem rychlejš. A právě díky té rotaci a Coriolisově síle je ten efekt, o kterém jste mluvil, tento alfa dynamo mnohem výraznější a tak na nich jsou taky mnohem častější erupce než třeba dneska. Jo, jako sluníčko dřív, když bylo mladý, tak těch erupcí bylo pravděpodobně mnohem víc právě z tohoto důvodu. Ale ty erupce a výrony koronální hmoty a to magnetické pole, to se říká, že byl ten hlavní efekt, který vlastně to slunce zpomalil, protože když si člověk udělá nějakou jako distribuci, jak je moment hybnosti rozdělený ve sluneční soustavě, tak v tom slunci by ho mělo být teoreticky mnohem víc, ale právě za ty roky tímhle těma efektama, které souvisejí s magnetickým polem, tak už odešel. Dochází ke zbržování vlastně. Děkuji. Tak já moc děkuji za diskuzi a dovolila bych si poslední dotaz, takový osobní, jestli můžu. Jak jste se cítil, když jste poprvé viděl všechny ty teleskopy? Já jsem měl hlavně takový pocit, když mě tam teda přivezli na to OSF, tak jsem si připadal jak na Marsu, že? Protože tam přesně jako tam vidíte, tam byly tehdy dvě antény, které se tam testovaly PM1 a PM3 a teď všude je to červený, tak má člověk pocit, že jak na marsovský základně. Tak moc děkujeme za přednášku, za diskuzi. A přejeme krásný svatomartinský večer. Všem.